Láska prochází žaludkem, tak přesně tímto heslem se řídili pořadatelé Valtického kotlíku. Vedení Valtic spolu s kulturní komisí se totiž rozhodli do už tak pestrého kalendáře přidat akci určenou zejména pro místní obyvatele. A jejím prostřednictvím stmeli zdejší komunitu. Premiérový ročník se uskutečnil poslední říjnovou sobotu a zúčastnilo se ho 10 soutěžních týmů. Jak se vám osobně líbí dnešní atmosféra? Takže já za sebe si myslím, že je to výborný počin a že místní budou spokojení. Je to vidět i na atmosféře, je výborné počasí a my v tom určitě budeme pokračovat. Valtický kotlík byl otevřený pro jakýkoliv pokrm. Pohanku s cibulí, bramborovou polévku nebo chili con carne a v nabídce nechyběly ani guláše. V 7 ráno jsme přišli, od 7:30 už některé týmy začaly chystat, v 8 jsme spustili oficiálně krájení cibule. Celkově máme 10 týmů, protože letos jsme nechtěli jako jít do vyšších počtů, aby jsme si to tak nějak ošahali a vychytali chyby. Jsou tady převážně místní týmy, pouze jeden je břeclavský. Jo, máme tady i tým z Úval, což jsme strašně rádi. A potom jsou to opravdu jenom místní spolky, nadšenci nebo pracovníci různých institucí. Do kuchařského klání se zapojila také místní krojovaná chasa. Rodinný recept na bramborovou polévku nám sice neprozradili, ale o své dojmy z akce se rádi podělili. Atmosféra je fantastická. Jsem rád, že se tady něco uskutečnilo takového jako pro Valtičany a věřím, že takových akcí bude víc a myslím si, že atmosféra je parádní a že lidi si to tady užijou. Já jsem vlastně s kolegyněma z Úval a Úvaly jsou tady v podstatě městská část Valtic. My jsme 4 km za kopcem, za Rajstnou a jsme vlastně takové detašované místo Valtic. Proč jste se rozhodli přihlásit na Valtický kotlík? My jsme tam založili vlastně takovou uvalskou partu, takový spolek a potkáváme se častokrát na hřišti, děláme akce pro děti a vlastně různé dětské dny a zakončení prázdnin a podobně. A kolegyně přišly vlastně s tím, že se koná tato akce a říkali pojďme do Valtic a ukažme, co Uvaláci umí. A co tady Uvaláci dneska vaří? Uvaláci dneska vaří kance, kančiky, tu v podstatě guláš. Čili úplně základní věc, pár surovin, pár koření a je to o mase a o chuti. A jak se vám prozatím líbí tady atmosféra této akce? Atmosféra je super, počasí se nakonec taky umoudřilo, tady spadlo pár kapek, teď už je to lepší, vypadá to, že bude sluníčko, tak doufám, že to všichni užijí tady stejně jako my. My vaříme segedinský guláš. Máte nějaký osvědčený recept, který byste byla ochotná nám prozradit? To rozhodně ne, osvědčený je, ale neprozradíme. Účastníte se podobných třeba gulášfestů nebo gastroakcí v okolí? Ne, to je premiéra. A proč jste se rozhodli přihlásit? No, Valtický kotlík byla jasná volba, protože my, když se potkáme v práci, minimálně dvě, tak vždycky skončíme u jídla a takovým jakoby zbádáním v rodinách jsme zjistili, že jsme pekelně dobré kuchařky, tak jsme se to rozhodli tady předvést veřejnosti. Kotlík, suroviny, výdejní nádoby, dobrou náladu a chuť pracovat si zajistili týmy sami. Pořadatelé se pak postarali o veškeré zázemí a hlavně o ceny. Je sestavena odborná porota, která to nebude mít vůbec jednoduché, tím, že je to opravdu, každé družstvo vaří něco jiného, ale budou hodnotit chuť, vůni, budou hodnotit, jak vypadá celý stánek, jak je oblečený tým, dokonce máme i kategorii eko, podle toho, jaký si tým zvolil materiál, do kterého bude servírovat pokrmy, tak může získat body navíc. Může se nějakým způsobem zúčastnit hodnocení i veřejnost? Ano, je tady i kategorie pro návštěvníky, takže máme volební košík, do kterého můžou návštěvníci vhodit volební lístek s číslem týmu. O to, aby si návštěvníci Valtického kotlíku odnesli nejen gastronomické zážitky, ale také ty kulturní, se postarala hlohovecká FD Production. Ta zajistila rozmanitý hudební program.